Povídej. Ne, to moc neřekne. Pohádka. A kdo v té pohádce hraje? Kdo tam hraje? Modrooko. Udělej pápa. Tak, hezky dolů, pápa. Tak. Já mi to řekni. Řekni číči. Neřekneš? A něco řekneš? Košk. Košk? Co je košk? Aha. To je takzvaná batolecí řeč? No já čekám. Čekám. Marx, Engels, Beatles. To je můj rytmus. Marx, Engels, Beatles. Oko? Oko. Tady se koukni, dívej, světýlko. A udělej pápa, světýlko, ahoj. A sfoukni světýlko. Sfoukni ho, udělej. Sfoukni ho. Sfouknej světýlko. Ne. Udělej. Já poslouchám. A to je poslouchat. Znam. Tak snad zvedit. Voda. Voda. Ano, už umíme říct voda. Ka je kaše, koupáme se. A to už nevíš. Přinese a však jdeš. Jdět. Vám jdět. Světýlko. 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 Svítí. Takže zítra je nám rok a půl, že Dany? Jo, a my máme oko. Hele, nech toho, nebo ti dám pusu. To drsná výhruška. Dobře, takže skoro oslavenec, že? Vidíš a dál? Takže kdo má doma takhle mladé dítě, tak ví asi, o čem Daneček mluví. Takže jo. Kdo doma nemá takhle mladé dítě, nemá, tak neví, o čem Daneček mluví. Mám doma rohlík. Mám doma tak skvělé dítě a přesto nevím, o čem Daneček mluví. Nikdy jsem mu nechtěla říkat Daneček. Dani, já jsem ti nikdy nechtěla říkat Daneček. To je důležitý. Proč ne? No, protože Daneček zní divně. Hele, hrneček s kytkou. Ne, ty ne. Das ist mein. Ne. Warte. Takže podívejte. Další videa budou samozřejmě o mně, ale dnešek patří Danovi.
Mě to říkat nemusíš, mě to říkáš každý ráno. Jak jsi skvělá. Tak si postěžuj. Máme problém. Měli bychom navštívit poradnu. Mimochodem, já mám na obličeji ichtyamol. Dělám další test. Na ichtyamol. Ne, posunout nahoru, ne. Dani, ty budeš asi IT programátor. Ichthyamolovou mast. Dobře, ok, nešahám na tebe. Ichthyamolovou mast. Protože dělám další úžasný test, jak si zlepšit pleť, když máte 10 let, no, trochu díl, starosti se svou pletí. To se netýká Danečka. Neotírej se mi o ichtyamol. Zase je tady mamka. Au! Tak včera jsem tě oprala, tak řekni ještě něco. Uděláš si ten pápa? Takhle. A hezky pěkně udělej pápa. Ahoj, mám vás rád. No, já taky. Čau.